Co je to vlastně identita? To je totožnost česky. To je otázka po tom, co jsme, co nás jaksi dělá jednotlivcem, co nás dělá kolektivem, jaké vlastnosti máme, jak nás vidí svět, za co nás svět považuje, za co považujeme sami sebe. Ve střední Evropě je často identita také spojována s národností a s jazykem. Otázka je někdy, zda je přímá souvislost mezi národností a jazykem, to znamená, zda ti, kteří mluví česky, jsou Češi, a ti, kteří česky nemluví, jsou také Češi v určitých případech. V minulosti to bylo komplikovanější tím, že na území České republiky žilo několik významných národnostních celků. Dnes můžeme říct, že Českou republiku obývají převážně Češi, ale v minulosti tomu tak nebylo. V minulosti jsme tady měli přinejmenším velkou německou menšinu v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, převážně v pohraničním území. A němčina byla také významným jazykem, co se týče úřadů, správy země a tak dále, a to po mnoho staletí. Což bylo dáno částečně tím, že v Čechách vládly po převážnou část onoho období, o kterém mluvíme, tedy o novověku, Habsburkové, německy mluvící dynastie, původem ze Švýcarska a z Rakouska. A to všechno tedy vytvářelo zvláštní podmínky v českých zemích, z nichž vznikaly také ty komplikace okolo identity. Do 19. století mnoho lidí v Čechách a na Moravě a ve Slezsku vlastně nevědělo, zda jsou Češi nebo Němci. Velká část z nich sice mluvila třeba česky, ale neuvědomovala si nějak výrazně svoji českou národní identitu. Mnozí lidé, hlavně ve městech, byli českého původu, ale mluvili německy, protože ve velkých městech českých zemí tehdy vedoucí vrstvy obyvatelstva mluvili převážně německy. A někde mezi těmito skupinami stála zvláštní skupina obyvatelstva Židé. Rozdělme si to postavení Židů na 18., 19. a 20. století, protože v každém z těch století to postavení Židů bylo trošku jiné. V 18. století ještě dozníval středověk, co se Židů týče. To znamená, že to byla menšina nerovnoprávná, která byla výrazně oddělená od ostatního obyvatelstva. Za normální se u většiny obyvatelstva předpokládalo, že je křesťanského vyznání. Tehdy dokonce převážně katolického vyznání. V tomto světě byli Židé nenormální, tak říkajíc. Oni vyznávali své vlastní náboženství, které má, jak víme, biblické základy a hluboké kořeny na Blízkém východě, odkud původně Židé přišli do Evropy. A oni se ho drželi, tohoto náboženství, velice pevně, téměř 2000 let, i v Evropě, kde byli roztroušeni do různých zemí, do malých skupin, do malých komunit v nejrůznějších městech a vesnicích. A jejich společenství bylo také vymezeno zákony. Oni nesměli většinu věcí, které byly dovoleny křesťanskému obyvatelstvu. Oni se nesměli například volně mezi sebou ženit, potřebovali povolení od vrchnosti. Oni se nemohli volně pohybovat všude, kam chtěli. Oni nemohli provozovat veškerá řemesla, mohli provozovat jenom některá řemesla, například řeznictví pro vlastní účely. Byli většinou zákony nuceni se zabývat obchodem, případně peněžnictvím. Jejich děti nesměly jít na vyšší školy, nesměly chodit na univerzity. A řada jiných zákonů prostě dnes a denně určovala jejich život. Jedním z nejdůležitějších v tom 18. století byl takzvaný familianský zákon, který zajišťoval to, že počet Židů na českém území nebo na území zemí Koruny české
se držel v určitých mezích. To bylo dáno tím, že ten zákon zakazoval mladším synům židovských rodin zakládat vlastní rodiny. To znamená, že rodinu směl podle tohoto zákona vždy založit jen nejstarší syn. A to vedlo k tomu, že ti mladší synové většinou odcházeli z teritoria platnosti tohoto zákona. Odcházeli například na Slovensko a do Maďarska, kde tehdy tento zákon neplatil. Určité změny v tomto postavení znamenala vláda císaře Josefa II. To byl člověk, jak dnes říkáme, osvícený reformátor, který chtěl něco změnit ve způsobu, jakým se vládlo v jeho mocnářství. A on si myslel, že to dosavadní postavení Židů, ne, že by myslel, že je nutně nespravedlivé, ale on si myslel, že není účelné pro zájmy státu. On chtěl, aby každá společenská vrstva nějak významně přispívala k hospodářskému rozvoji státu, a u Židů viděl potenciál, který chtěl využít, ale věděl, že tento potenciál nelze využít, pokud budou Židé nadále udržováni násilně v podřízeném postavení. A proto zavedl určité reformy, mimo jiné usnadnil jejich přístup ke vzdělání, usnadnil jejich hospodářskou činnost, zavedl například pevná rodinná jména pro Židy, zavedl nově matriky pro židovské obyvatelstvo, ale zároveň nařídil Židům, protože i v jiných oborech své politické činnosti chtěl posílit postavení němčiny v celostátní administrativě ve správě státu, tak nařídil, že úřední úkony, které budou provádět židovské obce, musí být vedeny v němčině. To znamená, že všechny zápisy do matrik, do familianských knih, kterými se řídil ten počet židovských rodin, a dejme tomu smlouvy sňatkové, rodné listy a tak dále, že to vše musí být vystavováno v němčině. Zároveň zavedl školy, takzvané normální židovské školy, ve kterých židovské děti dostávaly výuku v němčině, základní výuku. Takže každé židovské dítě pak od konce 18. století muselo absolvovat několik tříd školní výuky v němčině. To vedlo k tomu, že Židé postupně se vzdávali té řeči nebo toho jazyka, který používali mezi sebou, což byla určitá forma jidiš neboli židovské němčiny, a každý z nich, který prošel školou, uměl alespoň trochu německy. A pro mnoho Židů se ta němčina stala jakousi cestou k modernímu vzdělání, a protože tehdejší univerzitní výuka také, pokud nebyla v latině, tak byla v němčině. To vše znamenalo, že Židé přijali vzdělání v německém jazyce jako něco, co přispívá k jejich dalšímu vývoji, a že v českých zemích velká část Židů mluvila německy také v denním životě. To se ovšem potom vše zase začalo měnit v 19. století, zvláště po roce 1848. Nesmíme zapomenout, že 19. století bylo stoletím převratných změn pro všechno obyvatelstvo, nejenom pro židovské. Zvláště rok 1848 je znám jako revoluční rok, jako jaro národů, v němž řada evropských národů začala požadovat svržení těch nejhorších feudálních omezení, svobodu, jak se tehdy říkalo, počátky parlamentní demokracie, chtěli, aby bylo rozšířeno volební právo a tak dále. A i v českých zemích byl ten rok 1848 převratný. Pro židovské obyvatelstvo znamenal odstranění většiny těch původních ze středověku pocházejících omezujících opatření vůči Židům. Od nynějška už nebyl omezen počet Židů, kteří například mohou vstupovat do svazku manželského. Židé se mohli volně stěhovat, kam chtěli, mohli vykonávat všechna povolání a řemesla, mohli se stát majiteli půdy a mohli také volit postupně jazyk svých škol. V druhé polovině 19. století, když
získával nové svobody také český národ, když se posiloval jeho postavení uvnitř Rakouské říše a když česká elita začala silněji požadovat ne-li nezávislost českých zemí, tak alespoň autonomii, to znamená samosprávu uvnitř Rakouské říše, tak mnoho Židů poznalo, že pro jejich cíle, pro cíle takzvané emancipace, tedy všeobecného zrovnoprávnění Židů, by možná bylo lepší sloučit své síly s tím dynamicky se vzmáhajícím českým národem a stále víc Čechů, stále víc Židů přecházelo také jazykově na stranu Čechů a solidarizovalo se s českými politickými zájmy. V druhé polovině 19. století tedy dochází i mezi Židy k něčemu, čemu se v jiných okolnostech říkalo kulturní boj. To je boj o jednak charakter toho vzdělání, kterého se jim dostávalo, a za druhé o jazyk, v němž se odehrával. Stále více Židů, jak už jsem řekl, přecházelo k češtině a chtělo, aby jejich školy byly také vedeny v češtině a zvláště na venkově, tam, kde až do druhé poloviny 19. století přežívaly židovské školy v němčině, byly tyto školy rušeny a většinou židovské děti začínaly chodit do normálních českých škol spolu s ostatními dětmi. Takže na začátku 20. století už podstatná část Židů v českých zemích mluvila běžně v denním životě česky a cítila také česky. A tady narážíme na druhý jev, důležitý jev pro židovské dějiny, zvláště ve střední Evropě, kterému se říká asimilace. To je buď připodobňování se, nebo přizpůsobování se, nebo vzdávání se nějakých vlastních zvláštních vlastností a splývání s okolím. Židé, kteří mluví česky, se ve stále větší míře identifikují, stotožňují s Čechy jako národem, nebo pokud žijí, dejme tomu, v pohraničí nebo ve významné jazykové enklávě německy mluvících obyvatel Prahy, tak se stotožňují s Němci. A už se méně stotožňují se svým židovským původem jako s něčím, co by mělo rozměr národnosti, co by je dále vymezovalo vůči okolnímu obyvatelstvu. Ti asimilanti, jak se říkalo přívržencům tohoto hnutí v českém prostředí, ti prostě říkají, my jsme Češi, ano, naše náboženská víra je židovská, ale Češi existují také, dejme tomu, v katolickém nebo v protestantském vydání, tak říkajíc. My jsme součástí českého národa a podobně jako katolíci vyznávají svoji víru a protestanti svou víru, tak my vyznáváme židovskou víru. Ale naše cítění je české, naše politické cíle jsou totožné s politickými cíly českého národa. V tom německy mluvícím židovském prostředí v Čechách a na Moravě to nebylo tak výrazné, to stotožnění s německým národem, protože německý národ byl za hranicemi, ale kulturně byli německy mluvící židé v českých zemích součástí širšího německého kulturního společenství ve střední Evropě, které zahrnovalo ne Německo, ale také Rakousko a podstatné části východní Evropy, kde němčina sloužila jako kulturní a komunikační jazyk. Tohle byla situace přibližně do první světové války. Bylo zde několik věcí, které ještě dále komplikovaly, že například, jak už jsem se zmínil, v Praze existovala početná vrstva německy mluvících občanů a podobná situace byla v některých jiných městech českého vnitrozemí, takže tu máme takovou situaci, že Herman Kafka, český mluvící Žid, se přistěhuje z českého venkova do Prahy a zde posílá své děti do německojazyčných škol a tak se jeho syn Franz stane později slavným německým spisovatelem, protože sice se narodil v Praze a vyrostl v Praze a absolvoval tady svoje vzdělání a většinu života zde také žil, ale
Jeho jazykem byla němčina, jeho tím jazykem, kterým chtěl psát, byla němčina, i když v denním životě mluvil dobře česky, a to byla situace mnoha Židů v českých zemích, že znali i ten druhý jazyk, ale některý z těch obou zemských jazyků, němčina nebo čeština, u nich převažoval. S tímto dědictvím se potom Židé ocitají v první Československé republice, vyhlášené po konci Habsburského mocnářství v roce 1918, kde je preferován jazyk, jak se tehdy říkalo, československý, tedy jazyk Čechů a Slováků. Tehdy platila teze, že slovenština je vlastně jakýmsi dialektem jednotného československého jazyka, že Češi a Slováci jsou dvěma větvemi téhož národa. A za této situace ten proces přechodu velké části Židů nyní v Československu od jazyka německého k jazyku českému pokračuje, ale můžeme mluvit o takových třech táborech uvnitř židovské pospolitosti. To jsou ti česky mluvící asimilanti, jak se někdy říká, nebo přívrženci českožidovského hnutí, kteří chtějí, aby Židé úplně splynuli s českým národem. Pak jsou zde ti německy mluvící Židé a pak jsou zde Židé, kteří se necítí komfortně ani v jednom z těch jazykových táborů, zvláště v době, kdy nacionalismus, také podpořený první světovou válkou a jejími výsledky, silně vzrůstá, narůstá a kdy také narůstá antisemitismus, tedy protižidovské hnutí, které říká, že Židé jsou nejenom národnostně a nábožensky odlišní, ale jsou rasově odlišní, a ty extrémní proudy tohoto hnutí říkají, že Židé nejsou vlastně jako ostatní lidé, že jsou podřadnou rasou a tak dále. Takže v této situaci vzniká také hnutí, kterému se říká od začátku století, 20. století, sionismus, a které říká, že Židé jsou zvláštní národ, podobně jako jsou národem Italové, Češi, Francouzi a Němci, že jeho zvláštnost je jenom to, že nemá vlastní stát, jako Češi a Slováci, nebo Italové, nebo Francouzi, a že tento stát Židé potřebují, aby se stali normálním národem, a že ten stát má vzniknout tam, kde je jejich historická domovina, v Palestíně. Tito Židé se tedy hlásí ke svému židovství jako k národnosti. A Československý stát, první republika, který byl v těchto věcech velmi liberální, otevřený, uznává tuto možnost, uznává při sčítání lidu národnost židovskou. Takže také poměrně velká část Židů, zvláště na východě republiky, na Slovensku a na Podkarpatské Rusy, používá tuto možnost a zapisuje se při sčítání lidu jako národnosti židovské. Nacisté ovšem, kteří se zmocnili Československa koncem 30. let, žádné takové rozdíly nedělali. Pro ně byli Židé bez ohledu na to, jakým jazykem mluvili a jak se sami subjektivně cítili, Židy příslušníky podřadné rasy, a nacisty také nezajímalo, jakou náboženskou víru jednotlivec vyznává. Pokud měl člověk tři nebo čtyři židovské prarodiče, tak byl podle tzv. Norimberských zákonů, tedy těch zákonů, které zavedl Hitler se svým nacistickým hnutím Německu a které potom uplatňoval také v obsazeném Československu, tak taková osoba byl Žid a platil pro něj veškeré to zákonodárství, které si nacisté vymysleli proti Židům a které mělo za konečný cíl jejich totální vyhlazení. Rokem 38-39 proto nastává pro Židům.